Takže čaute lidi, dneska se vítám u třetího dílu z mý teďka už oblíbený hry Grow a Garden. Jestli jste si všimli, tak mám 250 000 shekels. Shekels je tady ta měna vlastně v téhle hře. Ale já jsem vlastně farmil hodně. Víte, že tady mám bambusy, mám tady tomato, korn, watermelon. Jo, a takhle má vypadat to normální jabko, jo. Takhle ani skoro stejně vysoký jako já. A no, mě prostě vyrostlo tohle. A takže jsem prostě hodně farmil, ale žádný dobrý seed jsem nestihl teda, jako seed prostě. Oh, jo lidi, mango, máme mango, let's go, mám dobrý seed, let's go lidi. A ještě jsem byl v tom gear shopu a tam jsem si koupil tenhle basic sprinkler a tam nevím k čemu to je. Ale jo, máme mango, takový hrozně dobrý start, tak já to hodím sem. A já si k tomu dám ten basic sprinkler, jestli to něco dělá. Ne, nic to nedělá. Nic to nedělá. Tak co to má dělat? Já jsem to položil. Ne! Jaký to má radius? Tak aspoň na mé strawberry to má radius. Ale já se podíval vlastně do toho gear shopu, co to dělá. Mango. Co se to děje? Hurikán? Ne. Prej hurikán. Je zima, takže 50% growth speed a nějaká chilled a frozen mutace. OK. Až nějaký mutace vlastně. Jaká mám 150 000, to je manžu, 800, jo, vidím tu zahradu, tak jako moc se nedělím, to je úplně naplněný ta zahrada. Tak, asi si koupím tu waterinkem, protože já jsem zjistil, že to speed, jakože když to zaleješ, tak to mega rychle vyroste, tak mega rychle potom vyroste taky, když to zalejete, já vám to ukážu, co to dělá. Basic sprinkler, co vlastně on dělá? Increases growth speed, jo, takže, jo, tak proč jsem to dal k tomu, jo, takže mě vlastně by měl vyrůst velký strawberry teďka. OK, tak. Waterinken, koukejte, mám tady tomato 60%, zaliju to, a koukejte, jak to rychle roste. Za 566 jsem se, mám tam ještě jeden, tady korn, dám tady taky 2, koukejte, jak to bude rychlý, bum, bum, bum. Tady jeden k watermelonu, 2 k watermelonu. 1, 2. To máte vyrostlý. 1, 2. Tak, jabku. Jeden k jabku. Watermelon nevyrostly. Já se na něj schválně zkusím dát. Ale už mám on se to také krás. Rainbow, let's go. Tak. Watering canuem tady to. Vidíte, jak to pomáhá. Doufám, že to má. Tak to vypadá hezky. Jestli nevíte, tak moje nejoblíbenější barva je oranžová. A červená docela taky. Let's go. Jo, tak to nevím, jak já to budu líst. Mám jabka. A jako, není to tak hrozný, je to docela praktický. No, není to moc praktický, ale 5 kilo jabko? Za kolik? Prosím, aspoň 1000 nebo něco takového. Tak já konečně budu vydělat dobrý peníze. Tak za to mango jsem rád. Orange tulipe, za to mango jsem rád, protože to by mělo vydělat hodně peněz a doufám, že jako hodně. Hala, už to je vyrostlý? Ach jo, já bych chtěl nějaký mega dobrý seed. Tak, orange tulip, dám to k tomu basic sprinkler, protože to pomáhá tomu růstu. Co to je za tulip? Tak, já se na to nechám schválně dát tu mutaci. No, já se nechám na všechno. Dát ty mutace. Když jsem vlastně zjišťoval, jsem se koukal na internetu, jak se ta hra pořádně má hrát. Ono vlastně, no, takže já jsem zjistil, že vlastně v celou, což je za chviličku, no, já mám tady trošku posunutý čas asi o 2 minutky, že v celou je vlastně nový update, ono to bylo asi před minulý update, tak oni prostě přidali, že každou v celou hodinu. Tak ona je vlastně taková noc a v té noci tak máš šanci, že se ty kytky promění v nějaký moonlight a to pak dáváš té sově, za to máš vlastně ty lunar points. A pak vlastně, když máš třeba 5 strawberry, tak za to máš, za jednu strawberry máš třeba 2 body, když to máš v Moonlight, pak tak jdeš prostě po té line a tak dostáváš ty věci. Takže já zkusím farmit za 40 sekund je zrovna noc, tak se na to podíváme, jaký to bude. Tak já se vám ozvu, až bude noc. Právě teďka je noc, co se to je? Co to je? Ona není normálně, se nějaká Blood Moon.
Takže ona je občas asi normálně a občas Blood Moon. Mě tady mám hrozný kašel, sorry čete. Já chci Blood Banán. Jo, jak to vypadá? Tak to je hodně susy. Máme tady nějaký Night Eggy, OK. Za 10 milionů, kam, kde mi to po mně chceš získat? Nějaký pet, nějaký Star Caller. Meteority. Tady jsou meteority, to ani nevím. Takže já si zkusím rychle farmit na ten Bloodban a jo. Co to je, bro? Aha. A už mám něco Bloodlit. Tady, já pro ně prodám svůj inventář. A zkusíme, jak to funguje. Tak. Kámo, 15 000. Ale počkej, co seed shop? OK, nic. Jedu dol, furt jedu dol. Nic, OK, nic, no. Tak, co mám Bloodlit? Já jsem se koukala právě po internetu, jak si to schání a takhle, OK. Tak to je epický, to vypadá krásně. Takže, teďka teda, tady, ne, takže to jde, jo, on se ti to zvýrazní a napíše ti to. Tak, take this, 3 body, OK, za chvilku máme Hedgehoga. Co mi to dalo? Bloodlit, tady, let's go, Bloodlit, oranžový tulipán. OK. Kde má peta? Kde získala peta? Kde získala peta? Já chci taky peta. Hej, dejte mi trošku prostor, já to chci dát jí sově. Tak, bych chtěl taky peta. Tak, tady jde Splant, kolik? 3 body, let's go. Jsem teda Moonlit, teda Bloodlit. Vlastně v normální noci tak máš Moonlit věci a v Bloodlit noci máš Bloodlit věci. Já jsem si fakt jako hodně vyhledával v téhle hře. A zjistil jsem, že to je fakt jako dobrá hra. Taková jako zábavná docela dost i. Že bychom z toho mohli udělat velkou sérii, doufám. Mango, tady mi roste mango. Bloodlit, let's go. Máme další Bloodlit, tuhle Blueberry. Tak jí to jdem hnedka dát, ty sově. Třeba dostaneme toho Hedgehoga a potom si kopíme asi vajco a dáme asi opening. Další Bloodlit věc, já si proto rychle dojdu. Tak, máme 2 Bloodlit. Kde to je? Jo, Bloodlit Strawberry. Tak to je právě dobře. Možná si pak trošku změním skin, protože abyste mě aspoň trošku poznali. Jako tady nejsem teda populární, ale snad se stanu aspoň nějakým hezkým youtuberem. Yes, mám Hedgehog. Ten ňufík. Ten je krásný. Tak koupím, pro mě tady do Gear Shopu. To je vlastně úplně to stejně jako C-Shop. No, je to něco jako C-Shop, akorát tam prostě získáš věci na lepší, abys měl ty kitky lepší. A zjistil jsem, že tyhle věci jsou úplně normální. Takže jako v pohodě. Tak, koupím si asi Basic Sprinkler. 2 si koupím. Basic Sprinkler třeba bude dobrý. Dám si tam toho Hedgehoga. Mám tam Hedgehoga. Basic Sprinkler a asi si dám Basic Sprinkler tady. Jo, asi někoho slyšel, jaký je šel po schodech, ale to je asi jedno. Tak, vyzbíráme zahrádku. Asi už to vyzbírám všechno. Mám něco Bloodlit? Asi na co. Tak. Ty bambus jsem nechtěl. Mám něco Bloodlit. Mám. Jo, a zjistil jsem, že vlastně pravým tlačítkem to favorite, než a pak se ti to neprodá vlastně, takže to je taky dobrá věc. Prodáme inventář, takže koukejte. Když prodám inventář, tak vidíte, že se mi to neprodalo. A myslím si, že teďka o tomhle dílu jste se dozvěděli něco o té noci, takže tohle vlastně je nějaký prostě takový normální díl, jako každý jiný, asi logicky, ale myslím si, že pro dnešek to bylo pro dnešek to stačilo. Zjistili jste se něco zase o Grow Garden, já jsem si taky něco zjistil o Grow Garden a vlastně jsem ani nevěděl o těch nocích, takže jsem rád, že o tom vím. A tohle asi bude všechno. A myslím si, že to můžeme video ukončit s tím, že se podíváme, co dělá ten prickly fruit. To je vlastně píchavý. No tak to nepotřebuji. Můžeme skončit to video tím, že se podíváme, co je v seedech.
Asi nic. To znamená, že špatný štěstí, ale to už je jedno. Skončíme video, takže jo, tak zatím. Čau, čau.